Ahoj, já jsem vám před chvílinkou nahrával z německého hřbitova. Tohle to je americký hřbitov. A vidíte, tamhle se zrovna vztyčuje americká vlajka. Všechno tohle ty vojáci jsou americký vojáci, kteří to tady přišli osvobodit a kteří se navzájem postříleli s tamtěma vojákama, jak jsme se ukazovali předtím. Podívejte se, a je tady spoustu takhle hrobečků. Každý jeden ten bílej kříž je za jednoho vojáka, který tady umřel. Podíváme se na nějaký kříž, třeba tenhle ten. Tady leží nějaký Edward Stalkovský z Pensylvánie a umřel 12. ledna 1945. Takže 4 měsíce před koncem války. A pak jsou tady takovýhle hroby. A tyhle ty hroby patří Židům, židovským Američanům. Tenhle se jmenoval Filip Markov a byl z New Yorku a umřel 19. ledna 1945. A na všech těch židovských hrobech jsou kamínky. Vidíte? Všechny židovské hroby mají na sobě kamínky. Tak jo, tohle bylo ze hřbitova a já slibuju, že příště se vám ozvu už z lepšího místa, jo? Pa, pa.